Kecam. Ja som Čaute a vítajte pri prvom videu z Annihilationu a som tu spoločne s... Tudem. Áno, na tomto channeli nebude len Annihilation, to sa nebojte. Ale bude tady i... CSko Unturnet. Napríklad. I mnohé iné hry ako. Ale zatiaľ Možná nebude. dneska ještě vyjde tady to video. Ale možná. Možná dneska natočíme i ten. Hrajeme na Survival Games serveru. To znamená, že gamerujeme serveru. Áno, a Ej, počkej. je to známy Počkej youtuber, chvilku. keby ste nevedeli. A sme na mape Canyon. Jak ste si určite všimli. Lebo väčšina hráčov hrá Annihilation. Jsem zpět, pardon. Pardon, ale niekedy takto musíme ísť. A môžeme sa pustiť do hrania. Nevšimajte si, že máme skauta vôbec. Vůbec nemáme VIP. Áno. Tak kde jsi? Ja už som na strede skoro. Aha, tak já jdu za tebou. Vybojujeme si veci, Jo? pretože nám sa nechce ťažiť. Snad tady nebudou cheateři. To hej, ale na Survival Games sú cheatery. No jaký ty vole. To by, jo, a ještě upozorňujeme, že sem padnou nějaký ty sprostý slova. Jop. Takže. Ako t, A ještě upozorňujeme, že to je naše první video. Áno, moje není prvé video. Iba Ne. fieldové. Ja ho som natáčal s Spintlisom. No, sice nevím, kde to je, ale okej. No. Tam sú aeroňáčci. Taký pěkný. No jsou. Počkej, teď mám docela Jak hodně. se boja. Jak se Ano. úplně boja. Ale na středě se mi to dost laguje, hoša. Hihihihi. No pojď sem, ty prasnica. No, ja každého, koho nepoznám hre, volám prasnica. A keď uvidíte Optifine, tak to si nevšímajte, protože, Ať ropnout! no tak níž no. Už ne. Já jdu do Blue Goldu, teda, když už jsem umřel. Hele, Betu! Dělej, umři! Klikat co budeš! Fuck. On za mnou šel ten Ironák. Fuck. Ako nás napríklad taky stáhlo takéto Optifine. slova tu budete počuť. A v chat si taktiež nevšímajte. To bych radši vypnul. Ne, nevypnul, pretože ja si aspoň písať lomitko húb. Tak jako aspoň na teď. Protože jako... Já se ho vypnu, protože... Tak aspoň si ho zmenším. V Já mám 1.7.2. úplně vypnutý. 1.7.2 si ho môžete zmenšiť. Já jsem se ho úplně vypnul. Chat... Dej se ho úplně na off. Je to v options, multiplayer, setting a celé. Tam to scale. Jo, tak si ho Tak dám pojď, ešte prasnica. menší. Prasnica! Toho tak... I ty volá domů. Jasný, 2 na mě jdou. A jeden... Hezky, Lauro. Good. Teraz ste ho Vidím. asi nepočuli, Tak pretože počkej, já si ten sa chat Skype prostě docela laguje. musím malinko dát. Hej, já si ten chat musím prostě malinko dát. No a ja. Protože ho furt čtu. To je ja. Prostě malinko Tu úplně. není boss. Trebárs ešte. Ať vidím, že třeba jsem ho zabil nebo něco. Tak, tady mi dal někdo stone match. To dík. Takže tu není To- boss. Dobre, to som si uľahčil prácu. Ale ve třetí myslím, že taky nebude. Jo, a na Game Roving, kdo tady hraje díl, tak ten nebyl Brian Stan a teď to sem přidali, takže to je dobrý. Aj Ender Trullu. Jo.
Aspoň by tu mohli postavit most, keď nič iného. To ano. Na koho? Na Blue, jo? Asi. Tam je? Ne, na Yellow. Na Yellow, aha. Počkej, mě to trošku laguje. Mal by si doporučit ten Optifine. No právě, ten si dám. Optifine vám zaručuje takto zoom a zároveň menej lagujúci komp, ak máte slabý počítač. Hele, tak pak mi ho pošleš, jo? Jop. Do takých tých Jasný. 40 fps a 60, keď máte slabý. Takže to je jeden full iroňák. LOL, kámo! LOL! What? LOL. Oh, To pekné. co bylo? Kámo, čum. UFO, Kde jsi? Kde UFO ma jsi? zabilo. Čum na mě. Vidíš ne? A čum. Já prostě udělal takhle na ty schody nějak. A čum no. Koukej. Nějak jsem prostě udělal tak a mě to úplně vyhodilo někam tam. No však. A teraz vám ukážeme pravý skill. Jo? Tak Pojď za mnou. Takhle. Jo, toto je on, vidíte, jak jsem úplně vylietol a teraz jsem zomrel. Lebo sa ráta fall damage. S týmto prutom. Tak keby ste spadli z 200 blokov. A pritom, čo? Vy ste ani nepadali. Budeme natáčet na častoty Anny. Asi tak natáčame Asi nějak tak 2 díly za jeden den, ale vyjdou nějak... každý deň, treba image. jeden. Zabím full aroňáka. A UFO, ten je cheater, áno. No právě. To šlo poznat. Vanky. Nevedia si dať normálny Minecraft. A zase. To je úplně MSG killer, si kico. Oh! Zabijam tu někoho. Full iroňáčka. Takého pekného. Mně se to vždycky jak takový malinký kus. Prostě se mi to malinko kousne. To jim ne. Ale nějak trošku častěji. To je jedno, já si stánu ten Optifine. Musel si myslel, že overte. A to je kverte. Dal si query. Tak, počkej. Query je ťažiaci stroj v build craftu. Já jdu do toho, já jdu do goldu. Jop. OK. A troška išli na nás jeden a druhý Blue? Ale potom to zdali. Hej, dáme někdo míruje, jeden zelený a ten. Zelený a, jak se tomu říká, modrý. Tak sami vyhládlo. Tak tu je jeden, ktorého zabijem s radosťou. Lebo ho mám rád. Poď sem, no poď. Já jdu na bossa. Jup. Neutekaj, neutekaj. Hej, ona asi boss nikde jinde. Takže... Neutekaj do goldu, neutekaj. Hej, takže co? A byli Já je lamka, nevím ani zabít. Kde si půjdem spolu na někoho? Já jsem u Blue, u goldu. U Blue? Tak pojď na spaven. Já chcem nějakého iroňáčka zabít. Jo, počkej, já tam za tebou. Zase ten buk. Bože. Asi si dám nějaký texture pack, protože se mi to nějak nalaguje a to je právě dobré. No to je docela tak. Teda jsem u velkého uhlí. A tady je jeden blau. Blau. Tady je krásný. Aha. Umři nebo umřeš. Umři nebo Pojď, umřeš. iroňáčku. No pojď. Okay. Ano, Mír, pojď, Mír, no pojď. Kde jsi? No pojď, Mír, no pojď. A teraz se zabijem. Kde jsi?
Haha! Pojď sem Kde ty, jsi? i ty. Kde jsi? Dobré. A kde jsi ho dorazil? No, chytal jsem ho asi dvakrát. Já jsem chcel dát s ním mír. Ako on cel. Ale jak jsem ukázal. To je taktika. Tady má nějaký Jiříček Nukera a je v goldu a má dobrý meč. Nuker je to, že prostě A na mě nemá. Zapítám si Kilauru. You banned from this server. Hej, pojď do toho Jiříček, on má Ono tu ani 4. sa neoplatí dávať ban, pretože tu vyše ľudí má cheaty. Hej, pojď k Blue do goldu. No, já jsem za tebou. Pojď. Nemáš šídlo? Iba trošku. Dej. Ja. Kdybyste chtěli vidět můj skin, je krásný. Mňa už poznáte, ja som stará. Ja som starý už. Ty jsi starý děda. Starý prostě, no. Mňa už poznáte. Dlouho jsme ne... A kdyby jsme internet už hráli trošku dlouheš a měli bychom tam věci, tak by to moc nevadilo, že? No. Asi no. Ne, to nám napíšte do komentáru. Nabijam tu jedného iroňačka, ktorý si ani nevyhitne. A už uteká. A kde? Ide... No kam jde? Ide kdo... Ne, já ho chcem hitnout. Jop. Hihi, a má to. Utekám. A kde jsi? Já ti helpnu. Já jdu na ten kvázi most. Mám redstone bloky, ale nevím na čo. Redstone? Bloky. Normálně z něho vytiekla krv. Ale blokové. Není za mnou nikdo? Ne. Skeletoník, krásná Kilaura. No to má. Skeleton. Já mě docela dost vyhládnu. Hej, koukni se, jestli radši natáčíš. Vrať něco, kill. Hej, koukni se, jestli radši natáčíš. No, já natáčím, já to vidím. Jo? Já nenatáčám cez ten program. Okay. Ano, je to divný, že Marcel je tady Slovák a já Čech. No však v pohodě. I některý... Hej, pojď mi taky vybavit věci. I některý... Za tebou. Já si jdu enchantovat meč. Dobře, tak já jdu s tebou. A mám na něm napísané, vrať něco kill. No tak někoho zabiješ. Počkej, aha. Ty jsi babka, to nepřeskočíš, jo. Fuck, tam se nevyšmáš. Daj něco do truhly? Ne. Asi v třetí fázi moc nie, no. To chce full diáka. Nope. Na 5 levelov sa oplatí vždy všetko. No, šárne se, no. Určitě. Bejt vantropod. Dobre na pavúky. Ale na Annihilationu je to tak? Takže tady jsou pavouci. A tím myslím hráče. To by bylo, aspoň keby to fungovalo. Tak dělej, pojď. Bacha, jeden blau. To je ten skeletonik. Omři! Hej, pojď mi pomoct. Na Kilauru. Haja! Dobrý. Ale skoro má On se úplně na tebe otočil. Na to šlo vidět na videu. Dejte mu ban. To se neuplatí, protože... Tak pojď. Protože to fakt, už jsem to hovoril. Asi. Zase. Já úplně udělal tady to půlka HPčka. Máte že...
Jdeš na TS. Hej, teď mě chráň, já mám 2,5. Dám ti sekírku, chceš? Jo. Lepší než meč. O jeden attack damage. A to se vždycky vyplatí. Jo, protože tě můžu podkopat. No! Teď kdyby si spad, já bych nemohl. Půjdeme do goldu. A bacha! A? Help! Jeden. Co? Druhý. Vrát něco kill. Pojď prosím, pojď. Děkuji Chráně. za 6 expo. Chráně, prosím tě. Ne, počkej, pojď sem. To nemá cenu se enchantovávat takhle. Já vím. Dám ti lopatku. No já nechci. Já mám mečík už. Pojď. Hop. Jdu ti pro věci. Nic se nestalo. Za mnou jde cheaterka. Tak pojď, já tě zachráním. Kde jsi? Tak pojď přes most. Nech teď má věci. Dobré, pojde. Dobré, pohodě. Pěkný meč. Za mnou jde cheaterka. A teď, no dobrý, pohodě. No jako, ale on byl úplně někde jinde, má hitoval. Jasný, ponorka, no. Máš ty má věci? Jo, mám. Mečík? Prut. Mečík, hraničku, všechno? Ano, blbý prut. Právě Na když ho je nepo... dobrý. Já jsem teď spát a vyšpala jsem se hned. Trošku mě to ubralo, ale ok. Použijem ty redstone. Dělej! Chyť se mýho prutu. Fuk, já spad za tebou. Vrával jsem, že... Really? A koukej, jo, koukej. Vidíš, jak je dobrý ten prut? Počkej. Koukej, jak tam prut dřív než ty. Fuk, on fakt nefunguje. Ne! Jo! Ten do 2 dia, já. No. Děkuju, Bordel, nechci. To jídlo jsi mi mohl dát. Proč se pícháš po kaktus? Hej, počkej, vám mi tady dá nějaký prej týpek 2 dia. Tak si udáme diameč. Já ti ho můžem enchantnout. Za 12 levelů. Já budu jen troška hovorit po česky, to si nevšímajte. Já po slovensky. Lebo väčšina kamošov, ktorí nájdem na Skypeu, sú Češi. A raz som mi našiel koho? Ty si našiel koho? A poviem taktiež? Zlatýho standu? Nope. Myslím Angličana. What the fuck? Hakatak, fuka, taka. Fakt našli sme si Angličana. Tak kde je? Ne, pojď. On to asi nepřinese, tak dělej, pojď. Jdeme vybojovat věci. Kde jsi? Ale ochu, teď se mi to ani nelaguje. 50 fps. Mám taky štandardných 54 až 48. Já 34. 33. Tak pojď, No kde jsi? kebyste nevedeli, tak to je cez Overwolf. A tačam. A väčšinou sa mi laguje pri tomto Minecraft, ale teraz sa ukázal. Si na teba zúmne. Fuč! Fuč! Juzný. Ach, jaj. Disney forever. Ten prut fakt nefunguje.
Něco říkej. Na mostě nefunguje, no. A Duzna. Ne, přeskočím. Pojď, jdeme do nějakého full aeroňáčka. Tak počkej, dám si, aha, tak nič. Pomoc, hacker! Hacker! Je to jedna svoba. Já chci zabít. Ne, to trupa. Vrát něco kill. Takže už mám 17 expů. A tam je nějaký aeroňáček. Tak jdeme do něhočky. Aha, Tak on má trošku lepší meč než ty. tak trošku. Malinko. Tam je trošku víc full aeroňáčků než jeden. Ty bacha! Cheater! Help me! Poslední ránu si dám já. Ty kriple. 21 expo. Dobře, tak já tě nechávám. Bacha, tam je nějaký týpek. Dobrý. Pojď, tady budeme u Gravelu. Nevím přesně jak se volá, ale to je. Nějaký skeleton 1, 2, 3. Ne, nemyslím toho. Mě se lagla myš. A mně se laglo toto. Bežaně. Krásně, 21 FPS, 16, 17, 16, 19, 25, 17, 25, 26, 27, 28, 29, 30, ne? 31, 32, 30, Tam je. Tak pojď, jo, šanku. Pojď Teď si sem. tě zabiju sám. Lamerko. Ale No. pěkně teraz. Pěkně káčko. Ne, proč mě vždycky vyžeráš? A někdo mi právě napísal na Skype. No tak se to nevšimnu. Takže teraz se pozriem. Ne, nekoukej. Iba sa pozriem, to aj tak budete vidieť. Už viem, kto mi písal. Kdo? Niekto? Kdo? Nikto. Po Ane bych si šel natočit CSko třeba. Môžeme. Dobre. Nevšímajte si, že natáčame toto len 22 minút a pritom je 34 minút Annihilation. Lebo... Protože tady Marcel neumí spustit ten Telegram, veď? Ne, pretože Annihilation sa už dávno začala A my jsme se připojili až teď. a pretože tu ešte bolo málo hráčov. Zase mi niekto píše, Nevšimej se toho. ja ho odpíšem. Hej, pojď do Ironu. Teraz nič nevidíte. Dělej, pojď. Tak a už hráme. Dělej, pojď do Ironu. Je tady full aeroňáček, pomoc! Pomoc! A troška dála. Mám. Zdráme! Zdrhej! Kámo, koľko máš HP? 3 pryč. Počkej, já si Či obličím tam pryč? dole. Tak ja mám 2,5. Zdrhej! Já tě chráním. Ze šápna 4. Tak preto mi uberal 1 HP. Tak ty pojď. Má kilauru, pomoc! Choď. Poď. Mám 2 hápka. Zabil jsem ho. Ale help! Kamo, pomoc! Nikto On sa sem bude chodit furt. Oh. Nepíchej se v okách. Půlka HP. Nepíchej se v okách, tu se dělej. Tu máš. Dělej. 31 ironu. Okay. A já šápnu 4. Ale A Grompáč Efficiency 1. nemáš nějak... Hej, čum, já udělám troll. Víš jaký? Tralalalala. Bože, to fakt vyšlo.
Kolik jsi vyhodil železa? Co? 3. Jo, tak si jdu enchantovat meč. Já na 17 sladu. Kolik máš ty? 23. OK. Sekiru vyhodíme pryč, ať ji nikdo nemá. A ten 31 iron si beru. No, Tak nenechám. tak já tady nechám. Nějak se mi čanky nedočítají. Jo, pohoda. To jim ne. Já řekl, to jde za mnou. Svatý dindy. Co jinak, Marcílku? Nic. Jak se máš? Really? Yep. Tak a jdeme enchantovat. Tak tam padne nějaká 21. Takže kolko, aké číslo? 3. 1, 2, 3. Hej. Nemáš 3 goldy? Pohoda, jdu nakopat 3 goldy, jo? Really? Jaj, smite, Něco pak uvidíš. smite 4. To je jedno. Za chvilku něco uvidíš, jo? Čo je lepšie, Bane of Anthropods 1 alebo smite 4? Máš 4. Ten je i docela na hráče. Ale skôr na Bobby. Mhm. Hele, torčky. Beru dom. Hej, za chvilku něco uvidíš. Mám torčky. Co ti dám a půjdem na tu. OK? Gold crumb. Ty se enchantuješ? No. A co, jako ty si stipnul? Jo. Hej, nemůžeš tam jít k tomu Nexusu? Je tam asi invis. Jo, je. Windows Strange dáš! Oh, aha. Tak to je fakt dobrý video, no. Takže to z nám nevyšlo. To je asi konec. Konec našeho Víš, videa. co jsem ti chtěl říct? Co? Hej, víš, co jsem ti chtěl říct? Co? Že jsem měl strančky. Tam ten týpek měl strančky. Ale měl jenom stranč Takže jedničku. ďakujem, že ste si pozreli toto video, lebo toto už nezachránime. Vôbec. Ani keby To je sme... hacker tam ten, co brání. A ešte ten, čo má nukra. Kámo, takový nuker. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Je fakt krátke a zlé, pretože na nás išli rush. Jde si, ještě se rozloučíme. Dobre, ideme na lobby 1. OK, tak počkej, já se pokusím zabít tady nějakého týpka ještě. Třeba tady toho Marksmana, nebo co to, what the fuck. Pojď, chcípni. Já ho zabil! Já zabil jednoho full diáka, protože on měl málo HP. Tak to má Tak jo, na jaký lobby? lobby 1. Dobře. Tak už ťa vidím ako len tvojho peta. Teď jsem spatá. Tak pojď sem. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Najhoršie, lebo na nás išli rush a tvoj zombík mi zavádza v zábere. Tak se otoč trošku, mě taky no. Počkej, víš co? OK. Počkej. S mojím petom, ísť s tvojím petom, ktorý je na tebe. Dobre, tak aj ja sa rozlúčim. Počkej, dáme si oba psy. To si nevšimajte, že je nado mnou, ináč je na hlave. Jo, počkej. Čaute. Čus.